Výchovné styly vliv médií Brian Názory na výchovu v minulosti Názor na dítě z pohledu behavioristů byl, že se dítě rodí jako tabula ráza, neboli nepopsaná deska a výchovným působením z něj jde udělat cokoliv. Hlavní role byla připisována na výchově. John Watson, americký psycholog a zakladatel behavioralismu, řekl, Dejte mi na výchovu tucet zdravých dětí a já vám zaručím, že z každého z nich vychovám specialistu, jakého náhodně zvolím. Lékaře, právníka, umělce, obchodníka, dokonce i žebráka, zloděje bez ohledu na jeho talent, sklony i bez ohledu na vlastnosti jeho předků. Současný názor je takový, že dřívější názory jsou překonány, protože jsou více proskoumány zákony dědičnosti a jejich vliv na další chování jedince. Na utváření jedince má kromě výchovy vliv i dědičnost. Čtyři základní typy výchovy v rodině, Zanedbávající výchova, výchovné postupy, nezúčastněnost, lhostejnost, zanedbávání, výsledek u dítěte, odmítání sociálních pravidel, vzpurnost, agresivita. Ochranářská výchova. Výchovné postupy. Dobromyslnost, ochranářství, schovývavost, přivlastňování. Výsledek u dítěte. Závislost, poslušnost, podřízenost, malá tvořivost, emoční labilita, nesamostatnost, malá sebejistota, egocentrismus. Autoritářská výchova. Výchovné postupy. Vyžadování autoritářství, diktátorství, tvrdé tresty. Přísná disciplína. Výsledek u dítěte. Problémy ve společenském životě autoagresivita, tedy agresivita namířená proti vlastní osobě, ostýchavost, svárlivost, neschopnost kompromisů, vnitřní netolerance. Čtvrtá demokratická výchova. Výchovné postupy. Svoboda, demokratičnost, mírné zdůvodněné tresty, podpora vědomí a sounáležitost s rodinou a podíl rozhodování se. Výsledek u dítěte. Aktivita, nezávislost, tvořivost, otevřenost, dobré fungování ve společnosti, emoční vyrovnanost, cílevědomost, zdravé sebevědomí. Nežádoucí výchovné postupy. Přílišné rozmazlování nebo zakazování, ponižování před ostatními, nadměrné kritizování, neprojevování lásky, křičení na dítě, fyzické tresty, nadměrné nucení dítěte do něčeho, plnění si svých snů skrze dítě, přílišné ochraňování, mluvení za dítě, týraní i psychické vydírání, sexuální zneužívání, zanedbávání se, nestarání se o dítě. Nezájem rodičů o dítě a podmíněná láska. Budu tě mít rád, když. Podle světově uznávaného dětského psychologa Zdenka Matějčka není takovým zlem přísná výchova, je přiměřená a stálá jako výkyvy ve výchově. Chvíli vztek, pak schovývavost. Dítě neví, jakou má očekávat reakci, je nejisté a ustrašené. Chování rodičů je pro dítě vzorem. Psychologie masových jevů znaky davového chování. Psychologie masových jevů je jedním z předchůdců sociální psychologie. První ucelené zpracování psychologie davu zpracoval francouzský sociolog Gustave Le Bon. Člověk se ve větším kolektivu chová jinak, než by se choval individuálně. Vykazuje kolektivní chování. Typické znaky masového, davového, kolektivního chování. Za A je to skupinové chování, dochází k deindividualizaci. Za B. Vzniká spontánně. Za C. Vyvíjí se neplánovitě. Za D. Je relativně neorganizované a nepředpověditelné. Za E je závislé na vzájemném podněcování mezi zúčastněnými. Za F. Projevuje se výraznou emocionalitou, citovou nákazou a sugestibilitou. Brainwashing V určitých skupinách může docházet k takzvanému vymývání mozku neboli Brainwashingu. Někdo se snaží ovládnout myšlení, chování, pocity druhých. V dnešní době se tato forma manipulace často skrývá za psychologii. Časté v sektách, například ve scientologické církvi, svědcích jehovových. Nutí člověka podřídit se předpisům. Setkáváme se s tím i u reklam, v politice a podobně. Vliv médií. Mají možnost oslovit a ovlivnit masy. Zprostředkovávají zábavu, vědomosti, rady. Předávají hodnoty a normy, mají moc nad jedinci, kteří je konzumují. Člověk má přirozený strach z odlišnosti, cítí se jistěji, není-li odloučen od stáda. Konzumující jedinci jsou v závislém vztahu. Rizikem jsou snadno ovlivnitelní jedinci, děti a další. Média či jejich vlastníci rozhodují o tom, které informace budou zveřejněny a jakým způsobem. Zdůrazňování senzací vytržených z kontextu. Čím šílenější zprávy, tím více lidí je čte či sleduje. Dítě a televize, počítač, mobil, tablet. Zvuky a měnící se obrázky budí pozornost dětí. Do osmi let si dítě nespojuje časté střihy a střídání děje do jednoho filmu vnímá je jako jednotlivé epizody. Až kolem jedenáctého roku začne rozlišovat mezi reálným a fiktivním. Napodobuje děj. Stává se rychle závislým. Tato média podporují pasivitu dětí, hledání rychlého uspokojení bez vlastní snahy a aktivity. Média nerozvíjejí sociální dovednosti dětí, jako je navázání kontaktů, spolupráce, řešení konfliktů a podobně. Hypotézy a domněnky o škodlivosti televize, počítačových her a jiných. Za prvé. Teorie učení přebírání chování modelu. Za druhé. Katarze. Zažívaná agrese při sledování zvyšuje agresivitu, nabudí člověka a zvyšuje chuť chovat se agresivně. Za třetí. Habituace rovná se přivykání. Z té zobrazování násilí jedince otupuje, agresivní chování člověku připadá normální. Pozor. Je potvrzeno, že hodně času tráveného hraním počítačových her a sledováním pornografie vede k tomu, že se jedinec přestává snažit v běžném životě a běžné činnosti partnery a situace začíná vnímat jako nudné. Na internetu je dosažení cíle či uspokojení mnohem jednodušší než v reálném životě. Má to negativní dopad na snahu jedince něčeho dosáhnout i na partnerské vztahy. Dítě, které tráví hodně času hraním počítačových her, se chová velmi podobně jako dítě s ADHD neboli dítě s poruchou osobnosti a hyperaktivitou. Snadnější je mít od začátku, od raného dětství, nastavená pravidla pro hraní, než se je snažit časem vytvořit. Rodič je zodpovědný za své dítě.